Čau lidi, vítejte zpět u Z2A Challenge. Já tě zabiju, můžeš prosím tě mě nechat jednou říct normální intro. Takže vítejte zpět, druhu, hrajem Weavera, což je jeden z mých nejoblíbenějších a nejlepších hrdinů. No a pak po tomhle máme špatné zprávy, protože asi bude... Ne. Kdy je Vizáž? Po téhle hře je Vizáž, jo? Po téhle epizodě. Ježiši, to bude strašný. No každopádně budu se snažit jít solo offlane. V tomhle případě top. Pokud bude mít inteligentní ty spoluhráče takový, tak mě to dovolí, ale nevím. Tak jo. Chceš něco dodat? No, tak to bude určitě zajímavý zápas, budeme komentovat. Všechny jsem teď pozdravil, ho all. A jdu na Invokera. Ne, ani náhodou. Ne, jasně, že nejdu Invokera, to bych... Tak nevím, tak Snipera už... Ne. Pojď. Ricky. Ne, Smarter. Sakra, oni mi vzají Snipera. Haha. Pomsta. Solo top. Bot seeker. Hele, máme junglera, úžasný. Solo. Jungle, tenhle jde bot. Chceš mid? Vem si vem si mid. A vem si Pudge. Ne, to ne. A pokud budeš bot tak běž bot. Asi. Pudge to zase ne, jako jo. Srabe. Tak jasný, mě nadávali, jo, to máme Pudge, jeho hooky a tak. Report Pudge. Já doufám, že jsou inteligentní dost na to, aby mě nechali jít solo top. Doufám, protože když jsem jednou hrál solo top s Weaverem, tak to bylo úžasný. Tak. A jde se na to. Hele, GLaDOS. Doufám... Klinks? Hele, Klinks by mohl jít mid. Ne, tak ne. Tak budeš s Klinksem. Ne, portál, tak to ne, to ne. Jo, jsem solo, holy shit, to je jak sen. Oh. Zní divně. Yes. God plus, jo. Mám dost zlata. Jo. Tak. Ještě tam doběhnu s Shukuchi, tak. To je srandovní název, Shukuchi. Shukuchi, no? Říkám srandovní název. No, úžasný. Já doufám, že nebudu proti Trilaneu. To by bylo zajímavé, teda. Čím to mluví? Nevím. Každopádně tady vidíte moji profesionální creep blokování. Jo. Ale Swark. Hele, snipera pak. Tak asi já mám farmit než Klinks, nebo? Nevím, asi ty, pokud on lázituje, tak ho nech. Protože on bude gankovat, že jo, asi. No tak jo. Pak tady kradové sniperovi lázity. Deny. Kolik máš lazitu? 0. Já 3, jsem dobrý, co? No ale já denyuju, že jo? Úžasný.
Ale jo, dávej Klinksovi ten Blood Rage. No, to dává. I see Dobrý. more of the pattern. I am compelled. Škoda. Už mám 4 deny. Dobře ty. Co s tím jako? Já vím. Void in, oh shit. To je hnus, ano. Co? Void má invisibility. Oni opravili Geminate Attack. To je úžasný, že to opravili. Bitter pattern. Ten druhý útok totiž, no, já ti zatím vysvětlím ten bug. Ten bug byl to, že jo, Geminate Attack to dává dva útoky za sebou na jednoho nepřítele. A když to, že jo, předtím, když on chcípnul na tu první ránu, tak ten Geminate Attack prostě do něj šel, ale potom prostě nic neudělal. Teďka to spravili na to, že pokud ho zabije na první ránu, tak ten Geminate Attack půjde na jiný cíl. Aha. Tak to jo. Dobrý, je zpět. Tady vidíte přátelskost na naší lajně. Přátelství. Máš jedno. Nemáme češtinu, takže zales. Tyjo, tenhle pak fakt umí hrát, to je totální pitomec. Ještě že tak teda. Já si koupím bottle, ať je sranda. Scuttling in. Out of time's weave. Cut and weave. Yes. Skitter. Yes. I must. The great loom weaves. I must. Snared. Aha, Scuttling in. co říkal? Nerozumíš. Bounty. Jo, Bounty Rune, aha. I loom. Ježíš, tenhle pak, tyjo, to je šílený. Tak koupím lítajícího kurýra. Oh. Support blood. Jej. GG. Oh no. Já jsem zrovna... Oni mě pronásledovali, tak jsem utek, no. A oni ho gankli potom. Ty vado. Ach. Tak jo, mám ultimátku. Aha. Tak jo. Dobrý, no. Já už vidím ostatní zraněné jednotky. Oh. Ale všichni ostatní taky. Jo, všichni ostatní taky. Jsem týmový hráč. Yeah. Ani náhodou. Tak ne. A hele, když to dám ten Blood Rage na nepřítele, tak on vlastně jako co? Dostává zranění? Má 40% zvýšený damage, který jde do něj. Prostě je to amplify damage. Prostě to změní damage. Obecně. Jo. Ježiši. To je úžasný, že zrovna na
Z2A challenge může být solo weaver. Punk is missing. No, už je zpátky. Infest. Your fate is mine. Hezký. Hezký. So, Oh yeah. yes. Waste Ten swarm je úžasný. Ten sniper si myslel, že jsem prostě jenom harasoval. bitter pattern. Koukám, že tenhle build se změnil. Poslední. Naposledy, když jsem to viděl. Takový missingy úplně všude. Takový nečes profet tam. Tak to je dobře, že máme... Hej, ty, Nature's Prophet, to je dobrá kombinace. Kdo? Ty a Nature's... Furion, Nature's Prophet. Proč na něj dáváš Blood Rage? Teď akorát chcípne, když na něj útočejí. Bo To nemůžeš. No to je jedno, ale stejně na něj nemůžeš nic dávat. Když tak to dáváš, že jo. Prostě to vůbec nepoužij, když v takových situacích, když tak jenom na sebe, když do nikoho jdeš mlátit, že jo. Tak jo. Tak a tak. Double missing. No jestli tak tady budu farmit asi. Chvilku. To je taková relaxace menší. Pro lidi je to nuda, takže já tady budu se dívat na ostatní. Jak vás tam ovní ve chronosféře. Jo. Nice. Ty jsi scípnul, zabili jsme Slárka, to je dobře. Protože Slár, když se nafarmí, tak viděl jsi mě, co můžu udělat. Yes. No nic, co se dá dělat. Počkej, nebyl Void na vaší lajně. Na čí? Na vaší. Ne. U nás je Mira na Svark. It was a long time, jo, ona to ale říkala. The missing. A golden thread. Into the fray. No, já si tady pušu věžku, no problém. Oh shit. Nice. Hele, vidíš, máš kill. A já si farmím, já mám tady free farm lineu. Out of time's weave. Si pořídím Maelstrom. A potom Lincoln Sphere. The blood is in the air. Kde? Oh, Slark. Nature's Prophet. Má teleport? Nemá. Cut and weave. Musíš se vždycky podívat, jestli má Nature's Prophet teleport, víš? Protože pak ho může pak by ho mohl klidně zabít. Tyjo, si to představ. Bloodseeker, Zeus, Nature's Prophet. Tyjo. He doesn't have teleport. Yes. Tak. Last hits. Tak ten Geminate attack neupravili, tak nic. Catalina. Tyjo, zatímco vy tam prostě já se tady farmím. Za chvilku doufám, budu mít
Nebo já to Co udělám, s tím jako, že tady umírme, tak ty si to farmíš jako co? no takhle, mohl bych to udělat takhle, až si pořídím Maelstrom, tak půjdu vám pomoct. Hm. Asi to takhle ale No, udělám, to dobrý. protože vy chcípáte. A jelikož já jsem dobrý weaver, tak bych vám mohl celkem dobře pomoct. Možná stihnu i pušnout věžku. I am compelled. Dire structures have been fortified. A taut threat. Bitter pattern. Ty jo. Dobře. Víš, na co se těším? Rexy. No? Víš, na co se těším? Ne. Z2A Challenge. Pač. To bude sranda. A taky se těším na toho. Phantomancera, jak ho změnili, na to se taky těším. Double kill. Oh, nice. A ty si chcípnul, úžasný. To je jako bylo sarkasticky úžasný, nebo jako co? To bylo sarkasticky úžasný pro tebe a dobře úžasný pro Queen of Pain, jak vidíš. Homicide. Triple homicide. Cut and weave. To dělá asi chybu, že tě tam nechají v klidu farmit, víš co? No, dělaj chybu, protože jako já vím, tady už pušuju věžku, už je skoro po ní. Oh shit, někdo sem jde. The enemy's top tower has been destroyed. Lol, tak jsem mi zničil věžku právě. Dobrý. Shuttle off. Skitter on. A mám z toho Jsou spoustu... všichni neviditelní. Jo, oni mají... Mirana, shit, to je problém, ano. I am compelled. Jo, tak já vám jdu pomoct. Už mám Maelstrom. I když počkej, tam je pak. Yes. Faceless Void. Pokud se nefarmí, tak jsme v No právě. Tear the threads. Not ready. A ten nový skill, co dali Bloodseekerovi, je pěkný docela. Je to hnusný silence, no. Oh, wow. Your bottom tower is under siege. Co to bylo? Nature's Prophet. Ultimátka. Jo. I loom. Bitter pattern. I smell blood. Fuj, prase. Blood is in the air. Co, jenom cítím krev? Prasata necítí krev, když o tom nebo cítí. Jsi žralok? Nejseš, takže drž hubu. Fortified. No a jako to není žádný prasárna, že cítíš krev. Je. No, hustý. Co je na tom prasárně? Ty slyšíš, ty cítíš přes celou mapu něčí krev. I když to No to je hustý. třeba, i kdyby třeba by neměl mít krev. Třeba pak, ten nevím, jestli má krev nebo ne. Scuttling in. Dominating. Bacha, kola je dominating. Cut you down. Oh shit.
Já už jdu. Teda nejdřív se jdu vyhealovat. Bounty rune, tak to se hodí. Creep and crawl. The enemy's middle tower has been destroyed. Aspoň, že máme věže dole. Tower is under attack. Yes. Počkej, pak má, ne, nemá blink dagger, on použil ten orb. Bottom tower is being at your bottom tower has fallen. Cut and weave. Skitter scatter. Murder spree. Shuttle off. Free kill, jej. Oh shit, Mirana. Scuttling. Mirana haste. Jíst. I must. Be the swarm. I thirst. Creep and crawl. Ježiš, nefeedujte Slárka. Takový fail. Takový svárku úplně jump vedle už co. To i já, tyjo. Umím jumpit. Líp. Se Slárkem. No já jsem. Přesně Slárk je můj nejoblíbenější hrdina. Na to se taky těším, až budeme hrát Slárka. Za tu challenge. Hm. Tak. To by byl Perseverance. Nebo jak tomu já říkám. Perseverance. Na to se zvykejte. Já říkám většinu věcí divně. Třeba Perseverance. Jo. Jako například Chrysalysis, nebo jak se tomu říká. Jo, já jsem místo Crystallis jsem tomu říkal Crystallis. Chrysalysis. Jo. Yes. Teď na mě chtěl... Na mě teď chtěl použít Assassinate a Swark má double damage. Serial killer. Ale chtěl na ně použít Assassinate chcípák a já mu dal ten, jo, Silent. Co se rande? Feast for my beetles. No, aspoň, že já dostávám farm. A je tam. Your middle tower is under Ježiši Maria. Rend you. Yes. Dobrý. 815 zlata, yes. Jsem bohatý. Bitter pattern. I'm rich. Yes. Chtěl by to nějakou runu. Slash. Pro koho? Pro mě. Proč? I am Nenechám ti runu, všechno bude moje. Tam nic není, už se díval. scuttling in. Bottle. My bottle. A tak ne, tak já si to nebudu brát. Přece jen je to její. Jej. Lidi? Mid. Jsem tu. Máme, čau. Jo, tě viewer. V showcase modu to vypadá divně. Hodně divně. Ano. Nope. Wow. Ičet! Oh well. To byl fail. Ups. Dire has fortified its structures. Oh bacha. A ona... To ne. Your top tower is under attack.
Yes. Co má Slark? On má critical, ježišmarja. Proč má Slark critical? To je mu úplně na nic. Oh, hello. Ale no tak! Pitomý sniper. A Mask of Madness ještě k tomu. Zabít. Je to 22-28. Ach jo. Proč feeduješ? Klinks nejvíc feeduje. Já? Klinks nejvíc feeduje teda. Ale stejně feeduješ. No tak ale dole víš, jako když tě vás přepadnou 3 proti 2, tak pro něj, no. No, aspoň, že Nature's Prophet dělá něco užitečného. Aspoň, že tak. Takže Sanch. Tak. Proč Sanch? Nevím, na Sanch Jaša? Jo, ale nejdřív Jaša, protože to je na Agi, že jo? I spring from Tak jo. my loom. Takže v buildu mám se jenom Sanch. Ne, kup si Jašu jako... Jo. Wow. Nature's Prophet. Cut and weave. Co? Přežil to jen tak. Přepadl ho Slark. Must. Ty, já bych byl rád, kdybychom tohle vyhráli, přece jen... Je to 2-2. No nejen to, hraju s Weaverem, což je jeden z mých nejoblíbenějších hrdinů a ne, že já to nechci moc prohrát. Scuttling in. Yes. Oh, hello. Jak to, že má zase chronosféru? Cože? Jak to, že mě viděl? To není fair, jako fakt, WTF. Jak mě mohl vidět? Já se na tohle budu muset podívat potom. Ale Faceless Void je taky mrtvej. Ty taky. 2 za 1 není dobrý trade. A zvlášť, když je to hard carry a carry za jednoho hard carryho. Jinak ten hard carry jsem já. No neříkej. I'm the carry here. Eat it. Your middle tower is being attacked. Jo. Radiant has fortified its structures. Your middle tower is under attack. Swarm them. A golden thread. Creep and crawl. Ti dám formendo, takže se z toho Co se... Říkám, že se z toho Fuck you! Tohle nejde, když prostě jdou po mně a jenom po mně. To fakt nejde. A ty jich furt feeduješ. A všichni feedujete Slarka jak prase. Počkej, kolik že je cooldown na chronosféře? Jako to je to tak málo, jo? Ježišimaria. Víš, co je nejhorší na chronosféře? Under siege. Že se s tím nedá nic dělat. Vůbec nic. No, missing middle. Úžasný. Your middle tower is being attacked. Radiant structures have been fortified. Cut and weave.
Yes. Not yet. Lol. Skitter on. Hello. You've been spooked. Si neví skilly botseekera nebo co? Cože? Regeneration. Já mám bottle. A taky. Yes. A jo, on má taky bottle. Proč máme všichni Taky bottle? máme bottle. Proč máme všichni bottle? Už zase! Já fakt nevím ten cooldown na tyhle věci. Zabít. Teďka chcípne. Tyjo, co to? I must. Yes. A midsummer night. Snare. Shuttle off. Ježiš. Dire structures have been fortified. I must. Ježiši. Scuttling in. Yes. Oh shit. Cut and weave. Censored. Creep and crawl. Whoa, this bug. The Yay. enemy's middle tower has fallen. Aspoň, že máme ty věže. Na pušování. Jo. Já dostávám za to zlato. Oh yeah. Yes. I loom. Skitter on. After them. I am compelled. Double kill. Oh, for fuck's sake. LOL. Co? Skitter Nic, sniper na mě použil assassinate. Já mám Lincoln Sphere. No, tak to jo. I am compelled. Sniper. Ze všech věcí, co si mám pořídit, mám Mjolnir a Power Trap. Ježiši, fakt? Jo. Už ne. Co? Co to? O tom je Weaver. No. Ne, jako, ne, člověk nepochopí, co to je za build, jo. Shuttle off. No nic. Backed away. Yes. Out of time's weave. Mám tušení, že mají zase invisibility. Možná, je to dost možný. And crawl. Takže bacha. Já doufám, že si nikdo z vás nekupuje Desolator, protože já si ho kupuju. Možná Nature's Prophet si ho koupí. Nevadí. Oh, Oh no.
fuck this. Bitter pattern. Potřebujeme, hele, ten silence tam dávej nejdřív, protože my potřebujeme, aby Faceless Void tam tu chronosféru vůbec nedával a zabít ho předtím, než to stihne. Jo. Takže prostě jako první zabít Faceless Voida. Já jdu zabít Paka, čekaj, já to udělám. Be the swarm. Gather round. Dominating. Sakra je. Oh shit, Slark. Ježiš, já se vždycky vylékám toho Slarka. Jo, ten to určitě potřebuje. Jo. Faceless Void. Protože tam viděl Slarka, víš co? Ach jo, Faceless Void. Pojď sem. Oh, bye. Se strašně moc potkáváme se Slarkem a já ho potřebuju zabít. Creep and crawl. Krysa. Jsi v životě Krista. Oč. Oh fuck you, proč já? Já jsem živej. Swarm them. Slash. Not yet. Yes. It's not time yet. Oh fuck this. Yes. Proč mám obrázek Weavera? Nevím. Bacha. Arrow. Ten stun, to je šílený. No tak nemáš, tak se to musíš vyhnout. No. Tak, no, nestihl jsem to. Aspoň díky tobě teďka kill. Middle tower is being attacked. Your doom. Radiant has fortified its structures. Your middle tower is under siege. Yes. Unstoppable. Double kill. Mhm. Slark, dobré. Oh for fuck's sake. Double damage. Nope. Já mám pocit, že pokusit použít ten gem. Cože? Že si za chvilku asi pořídí ten Game of True Sight, já se bojím. To bylo blbý, no. Ale co s tím uděláš? No, Your tak middle bacha. tower is under attack. It's I not know. time. I don't care either. Into the fray. Your middle tower has fallen. Shuttle off. I loom. Cut and weave. Yes. I am compelled. Swarm them! Sanjin Yasha is coming. Takový 3 tam na těch enchantech. Jej. Lol. To mě baví. Bitter pattern. Yes. A tight Co mi tady sajete XP? scuttling in. Tady hlídkujeme. Time yet.
Unstoppable. Snip, snip. Shuttle off. No, co s tím? Hele. Můžu, asi si pořídím Butterfly. Compelled. Protože Faceless Jo. Void. A hele, kdyby si měl 2 Lincoln Sphery, tak by to fungovalo jako dvakrát. Catalina? Všechny věci v tvém inventáři stejného typu mají sdílený cooldown. Takže třeba kdyby si měl bottle, tak jako nic. Kdyby si měl 2 botly, tak to má oba stejný cooldown a... No takhle, nevím přesně jak to je s botlem. Murder spree. Cut and weave. Sakra. Ano tak, fakt to je na nic tohle. Vy jste strašně nafeedovali Faceless Voida a Slarka. Your top tower is under siege. No, koukej na sebe. Your top tower 12 smrtí, ježiši Kriste, Faceless Void taky, Nature's Prophet taky, Klinks taky. Ježiši Maria. A proč jste ho museli nafeedovat? Tohle už jsou 3 prohry, 2 výhry. Ježišmarja. Jo, GG. Slark má Ayoskadi. structures. Your top tower is being attacked. Your top tower has fallen. This should be interesting. Jo. Hoď tam Bloodrite. Jen tak. Vidíš. Nejsiš nějaký rychlej? No, jsem. Já si prodám bottle. A uvidím. Ježíš, tohle video už je dlouhý. Že jo. Aha. Leave a brighter pattern this time. Tohle bude velký, to bude trvat, než to dostanu na YouTube. I'm not ready. I must. I'm not ready. Musíme prostě chodit spolu. Ježiši. Cut you down. Co máš? Sanjin Yasha, to je všechno. Úžasný. Běž do džungle. No, tam mě přepadnou, už to vidím. No do naší džungle, ale že jo, ne do jejich. To je sebevražda. Tear the threads. Skitter on. Kdo to je? Mirana, to bych mohl zabít. Aha, to je iluze. To je otroný. Aha, Ježíšmarja. šumět. Pitomec. Fakt. Yes. Používá ultimátku. Celek, že jo. Siege. Your bottom tower has been destroyed. Godlike. Bye. Yes. It's not time yet. Yes. I'm not ready. Jo. Swarm them. Mňau. Cut it. Creep and crawl.
Settling in. Ježiš, vypni si Skype, ty pitomče. Jo, počkej. Natáčíme, sakra. Nejsiš vůbec profesionální. Jo. Jsi neprofesionální. Proč Queen of Pain? Ne, to tady... To je na dlouho. Jsi neprofesionální. No, dobrý. Proč? Začne to... Proč? Radiant's Queen of Pain feeduje kurýry. Radiant's courier Kolik has těch fallen. kurýrů máme, co to je? Nevím, ale kupuje je a feeduje je. Shuttle off. Not yet. I must. A taut threat. I weave your weave on your Radiant's courier has fallen. I loom. Radiant's courier has been callously murdered. Dire has fortified its structures. Ach já zabít. Fakt zabít. Radiant's courier has been callously murdered. Já toho mám dost. Já je reportnu sám. Intentional feeding. Yes. Skitter scatter. Jo, Slark má... Co? Nemá. Silence, nice. Bye. Čekaj, to nešlo. Okay, bye. Scuttling in. Radiant's courier has fallen. Yes. Radiant's courier. Kdo kontroluje Quop? Radiant's courier has been callously murdered. Radiant's courier has been callously murdered. Co? Ty kontroluješ Quop? Ne. To je sranda. No nic. To jsi byl ty? Celá ta ultimátka. Ta ultimátka jsem byl já, ano. Radiant structures have been fortified. Cut you down. Your middle barracks is under attack. Queen of Pain se připojila zpátky. Má cooldown na svý ultimáce. Žádnou manu. Your middle barracks has fallen. Ach jo. Your top tower is under A attack. feeduje. A month of mourning. Your top barracks is under attack. It'll probably be fine. Was a cage. I'll just let you free. Tak to je hotovo tohle. Your top barracks has been destroyed. Zabít, fakt. No fakt, tam běžte vy pitomči. Radiant's courier has fallen. Radiant's courier has been callously murdered. Radiant's courier has fallen. Your bottom tower is being attacked. Ježíš Maria, to musela překazit Z2A challenge, fakt, pitoma. Your bottom No ty taky si to překazil, sakra. No nic. Your bottom barracks has been taken. Your enemy spawned legacies. Your middle A oni si vzali docela rozbitý tým, Sniper, Faceless Void, Stark, Spak, to je hnus. Ach jo.
No, já doufám, teda nedoufám, já vím, že příště to bude 10krát, aspoň 10krát horší. Mám 2 botu aspoň. Jej. Your middle tower is being attacked. Radiant's courier has been callously. Radiant's courier has fallen. A ještě Fountain divujou, úžasný. Has been callously murdered. Your middle tower has been destroyed. Už na nikoho. Ach jo, já jsem Queen of Pain normálně reportnul, já na to kašlu, fakt. Feedej kurýry, kazí hru. No nic, čau lidi. Jo, čus.